Takže ahoj lidi, Tenant, vás zdravím u dalšího videa. Dnes to bude video ze Ultimate Epic Battle Simulator. A jsme už nachycanou vod jednu bitvu. Jedná se o 3333 Spearmanů. Samozřejmě v druhém týmu jich je stejný počet a za něma jako krycí jednotka jsou útěšníci, a tam co jsou ti spírmeni, to jsou útěšníci a těch je tisícovka na každém týmu a to rozdělí na tým 1 a 2. Já doufám, že se vám toto video bude líbit a zatím užijte si videa. Dobrá, jsem zpět. A už se nám tady tak trošku načetli naše jednotky. Takže po levé straně je tým 1, po druhé po levé straně je tým 2. A doufám, že si toto video užijete a zatím jdeme na to. No a trochu vám slunujem hru. Jakž mi přijde, že mi přehřovává. Že první spírmeni týmu 2 společně s lučešníky jdou od hradu. Útočí na tyto z týmu 1 jestli z lučešníky co útočí na tamty. A teď se mě dobrá podívaná, teď se na něco podíváte. A se podíváte vojáků, kolik je na sobě. Já mi tady bordel kočka. Tak, kde se podle nich jsou i udělané ty kopce, jako kde se chodí po těch hromadách a tak. Jako kde se chodí po těch kopcích, tak podle nich to je i udělané. A už tady lítají šípy, první. Už tak to vypadá. To bude trvá hodně dlouho. Já se tady zkusím do někoho převtělit. Hop. Jsme tam. Jo, můžeme ten do panáčka ovládat. Nebo proč se natáčím nějakou hru, co je nezrovna novinka. Tak takhle. Je to beta verze. Jakož nemám peníze na Steamu. Ale měl jsem to jako vypálený na CDčku, beta verzi. Vlastně je to verze pro Vares. Já doufám, že se vám toto video bude líbit. I přesto, že... Dobrá, jsem zpátky, doufám, že tady nešlo nic slyšet. Jakož přišla mamka. To se zase omlouvám. Ale to se vám musím ukázat to, ale jsem si všimla, že mamka tady byla. Že ty štíty jim svítí, jo. Dobré, mám... hustý. A ten se kdy nějaká svítilo z vrchu, je osvětlený. Víte? Jim to prostě svítí. Vy tam máte jako takový bílý tečky na těch štítech, vidíte? No tak to jsou ty štíty, jak svítí, jo. Trochu hustý. Já to zrychlím. A uvidíme, jak to tady bude vypadat za chvíli. Takže nějaká ta chvilka už uběhla, samozřejmě si všimli, jak jsem to nastavoval. Nicméně tým 2 už je skoro mrtvej. A už jsou z něho... No já se pletu. Já nevím, počkat. Jsem to sekla, tak dobrý. No. Jo, já se pletu.
Tady to je tým 1, tady to je tým 2. Tým pádem je tým 2. V podstatě vyhrává. Uvidíme, jak to dopadne za chvíli. Jestli předtím to je novojáka. Au. Zastřelili. Vidíte, že to vypadá úplně luxusně. Jak tady prostě půjí vyhráli, tak jsou na takové nechutné hromadě mrtvol, zbraní, různých brnění a tak. A mezi tím ještě srom. Víte, že některý mrtvol jsou i bugnutý, že tady ten měl má třeba nohu. Co to prvé tady ten, co má prostě píku v hlavě. Tak, je to tady přestřelka mezi lučišníkama. Já to zřechnu, protože asi bude trvat hodně dlouho a uvidíme se zjist. Opla. To je kolomet. Jsem zase rozjel. Jsem zase chytal. Špatně je to video už má 6 minut. Pustím. Ding-ding-ding. Je baví. Ding-ding-ding-ding. Ding-ding-ding-ding. A to vypadá tady. Srážil. Jako mi napadlo fakt něco hustýho. To skoro by zastavil. Jak já jsem to že brutálně zpomalil, to byla úplně hustý, jak ten šíp zrovna letí. Wow. Hustý, jak to zrovna letí. Jsem si se tady nějaký šípy jako střetly. Ty mě třeba dost zajímalo. Vypadá to, že asi ne, no. Oni se s ní střetly. To zrovna letí odsaď. Jsou nějaký... Letěl jsem. Tak jo, odsaď. Tyhle, letěl jsem. Že tady ten. Tak tady ten je asi nejdál. Se padne do země, ale... Tady ukážu, jak to bude vypadat, když ho dopadne. Takže nějak tak. Takže ho spadl lučišník. Jako tím, že umřel, tak... Úplně se vyhnul dalšímu šípu. Fakt musí. A co ty něco děláš? Že je to zase do normálu. A pokusíme se dostat do té hromadě, schválně. Budu na dva zásahy. Měl bych být na dva zásahy, co vím. Mám 34 životů. Pojď. Au. Dobrá, už mám jenom jeden. Takže jo, dva zásahy, drž. Tak jsem byl na dva. Tady mám 100 životů. Ty mal být to na 4. Slunce jde proti nám. Co to je mohlo vypadat hustě. Byla to docela hezky. A takhle to je docela brutální podívaná. Takže když máte takhle, okolo těch pík, a tam se koukáte, že vlítnu přesně do toho, a když se podívám do toho, je fakt hustý. Vypadně, tahle bitva už nejsem nekonečná, konečná, takže já to tipnu a uvidíme se u další bitvy, jestli zatím. Čau, čau. Dobrá, napadlo mě dát 10, ne, jsme na plánu, máme 22 222 kavalérie proti jednomu mým updateovanému vojákovi. Uvidíme, jak to dopadne a jdeme na to. Takže budou se čovat dva týmy.
Kdo? Custom? Tady je. Vy se zeptali, proč jsem neopilil, co něco pochopíte. Smalo to bylo to. No, nevadí. Já mám asi, já mám jednou, jakože je skoro nesmrtelný. Tak běhně silnej. Tady machám rukou, že za to se omlouvám, jakože já to mám před klávesnici. Ta, za klávesnici, prostě za těma šipkama. Takže jsem na tej jebu tou rukou. Takže dáme set 2. Tak jich dáme. Proti jenom opilcovi. Pak mě vždycky zajímalo, jak to bude vypadat. No, tak jich je docela dost, ale nic není kavalérie. Si pořád machám tou chvilku pro tu kameru. Ještě, a za chvilku končím. Já to tady střihnu a vidíme zase až v bitvě. Dobrá. Už jsme na mapě, jak jsem to vyřešil. A místo jednoho opilce, to mi přišlo moc chudý, jsem dal 100 opilců. Ale tam jim tak, té kavalérie, jáč moc. Tak mi to došlo, moc 6 FPS. Já jich budu muset dát trochu míň, za to se omlouvám, ale asi ji předělám na 2000. Já za to se omlouvám a se vrátím. Dobrá, já jsem zpátky, já se omlouvám za tento fail a nebudu zdržovat, jak za chvíli končíme. Jdeme na to! Už mě to prostě to jmenuje opilec. Jakož, opilce mi všechno jedno. Jakože ten, co se opijou. Jak to říkám, no? Ti to ani nenatáhnou, střílijou. Ty středověký Chuck Norris. A víte, že už ty 2000 pěkně mordujou. Fakt drsný to je. A vy se posloucháte? Slyšíte? Tak i v dálce doslyšet ty šípy. No to je jako fakt důstý. Jsme to nějak oběd, schválně. A nebudu blbej, nebudu se vrhat po hlavě do boje. A půjdu do takovou klíčkou. A už máme pálijou, ty jo. Ok, taková pěkná salva. Pěkná sprška. Oni to celý postříleli. A skoro žádný šíp vedle. No, až na tyhle, no. A na tyhle šípy, ale jinak to je skoro žádný šíp vedle. Tak fakt brutální. Já jsem zase měla... Jsem měla, jak jsem to... schytal. A to nevadí. Úplně vyhráli lutišníci a to střílí. No, to už není moc jen střílet. Takže, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr, komentář. Dejte mi vědět, jestli se toho chcete sérii, jestli byste chtěli. Já udělal jsem to trochu rychlejší, jo. Věřím, že jste určitě chtěli z této úžasné hry sérii. Takže je vážně neskutečně zábavná. A si můžete dělat skoro všechno. Můžeme všechno, co chcete. Vaše bitevní plány. Usmuchu ve vzduchu. Příklad, že to rychlosti je dokonce můžete lítat. To ukážu. Pohle to minutu. Hop! Ne. Jo, už jsem letěl, vidíte? Že to bylo vážně takový... Normálně by dopadl někde tady a umřel by, ale já jsem letěl až sem. A to bylo vážně divný. A teďka novinu jsem je nechal. Jo, ty jsou až tam, já kliknu opravím. Oni jsou až moc daleko. Já se tam asi vracet nebudu. A vám se vám toto video líbilo, pokud dejte like, to jsem říkal. Určitě mi to ale nezapomeňte ten napsat, že byste z tohle chtěli sérii. A jsem se vám prozatím loučím a zatím čau.